A ten makléř najednou jako mlží a vlastně lže, že Normálně by to bylo za 10, pro vás je to za 5. super barák, jakože tady si užijete pohodu, relaxace, je to jako nově postavený, nově udělaný, fotky baráku, všechno dobrý. Jenomže I prodávající by mohla tomu kupujícímu dát peníze. Dobrý den, Míra Hlaváč a můj kolega Jiří Seidl. a společně vás vítáme u další epizody realitního podcastu Míra a Jíra o realitách na rovinu. Dnes to bude na téma komunikace. Ano. Komunikace, verbální, neverbální a Písemné. Písemná. A písemné. Tak kterou začneme? Začal bych komunikací směrem od makléře k prodávajícímu nebo kupujícímu a začal bych tou verbální. Verbální, takže musíme ale vysvětlit, co je verbální komunikace. Jasně. Takže verbální komunikace je hlavně komunikace ústní, která vlastně jde od makléře, ať už když se někde potká s prodávajícím nebo s kupujícím na místě, například na té oblice, nebo se zájemcem na prohlídce nemovitosti. Takže to je teda ta ústní komunikace, ale mezi verbální komunikaci můžeme považovat i telefonickou komunikaci, jak vlastně zní do telefonu, jak se vyjadřuje, jestli je stručný, jestli je mu rozumět, nebo například, jestli náhodou nevolá v nějakým hlučným prostředí, i to prostě ten celkový dojem docela kazí. Přesně tak, přesně tak. No a vlastně takový nejčastější první kontakt vlastně makléře s kupujícím, tak je, když kupující najde nějaký inzerát nemovitosti, která se mu líbí a teď by si ji chtěl jít prohlídnout a domluvit si s makléřem teda nějaký termín. Kupující většinou buď zvedne telefon, nebo vyplní poptávkový formulář přímo pod inzerátem a teď je karta na straně makléře. Jestli zvedne telefon, když mu teda zájemce zavolá, Přesně. anebo po případě, jestli zareaguje na ten e-mail, ale to stejně většinou reaguje tak, že zase zvedne telefon a makléř zavolá na to telefonní číslo, které je uvedené v té poptávce. No to je právě v tom ideálním případě, ale víme moc dobře, že to tak není vždycky. Víme od klientů potom na našich prohlídkách, kdy vlastně nám poděkujou za to, že jsme jim vlastně hned odpověděli na ten poptávkový formulář, nebo že jsme jim hned zavolali, protože nám říkají, že prostě odešlou pod tím inzerátem, vyplní tu kartu poptávkovou a vlastně nikdo se jim neozve. Takže jsou situaci, že mají zájem o prohlídku No. a ve finále se tam ani nemusí dostat. Přesně tak. Potom třeba, když teda nikdo neodpoví na ten poptávkový formulář, klient odešle a makléř jako nějak na to nereaguje, tak ten zájemce vlastně vytočí to telefonní číslo, který tam třeba vidí. A co se stane? Už může být trošičku naštvaný taky, že jak je možný, že mu teda neodpověděl ten makléř na jeho poptávku, protože přece on je, nebo zájemce je v situaci, kdy chce dát nějaké miliony za svoje vysněné bydlení, nebo chce ho nejméně vidět a makléř si vlastně dovolí mu neodpovědět, prostě nekontaktovat ho zpětně, i přesto, že správný realitní makléř, ano, může být vytížený, ale situace by si nabízela, aby aspoň do 24 hodin odpověděl. Přesně tak. Takhle to máme tady nastavený my, že jo, takový nepsaný pravidlo, že prostě toho poptávkový formulář nebo nějaký nezmeškaný hovor prostě musíme vyřešit okamžitě a když opravdu jako máš celý den nabitý, tak prostě do 24 hodin je to prostě povinnost. Jasně. Nejpozději prostě odpovědět, ať už telefonicky nebo e-mailem, minimálně odepsat. Jako mělo by to být takový pravidlo, to obchodnické pravidlo, nejenom v naší realitní profesi, ale vlastně ve veškerých obchodnických činnostech by se tím každý obchodník měl řídit. Jo, to souhlasím. A vlastně, když jsem zmínil, jako, že ten klient teda zvedne ten telefon a zavolá tomu makléři, který teda holt neodpověděl na ten poptávkový formulář, tak i přesto se stává, co tak jako víme od těch našich kupujících, že ten makléř prostě to vytípne. Prostě to nezvedá. Automatická odpověď a potom jako nezavolá zpátky vůbec. Já prostě tohle nepochopím, když jako mám něco v nabídce, snažím se něco prodat a vlastně pak nekomunikuju s těma lidma, který přece jsou ty potenciální kupující, prostě ty zájemci, kteří to chtějí. Nechápu, jak to potom prodávají vlastně ty makléři. Jako asi velmi vtipná je situace, když je tam automatická odpověď, například dobrý den, zavolám za 5 minut a najednou z 5 minut je například
dobře, když to ještě bude ten den, tak si budeme říkat, že je to asi možná ještě ten lepší příklad, jo. ale buď nezavolá vůbec, anebo odpoví například za 2-3 dny si všimne, hele, já tady mám nějaký zmeškaný hovor, tady jsem něco odpovídal, asi by bylo možná dobrý, kdyby jsem zavolal. Takže je to docela neslušný asi, dá se říct. Přesně tak. No to samé jako neslušný, tak je vlastně i jako lživá komunikace. Když už potom teda se ten zájemce dovolá tomu makléři a ten makléř najednou jako mlží a vlastně lže, že buď má jako několik zájemců, jo, že se musí rozhodnout okamžitě vlastně, nebo co ještě takový ten nátlak, který vždycky tak slýcháváme. No, můžeme rovnou probrat i tu situaci, že má hromadu zájemců, takže vlastně řekne, teď jsme to zrovna zveřejnili, když už je to třeba v nabídce například 3 měsíce, protože absolutně nemůže mít nebo nějaký ten makléř nemá přehled, co vlastně asi má v nabídce a jak dlouho to tam má. Jo. Takže i na inzerát, který má v nabídce 3 měsíce, řekne, teď jsme to zrovna zveřejnili. To už je první signál toho, že je něco špatně. Jo. A další situace, nebyla tam ani jedna prohlídka, ale ve finále makléř komunikuje k klientovi, že má například 20 zájemců, protože chce vzbudit v tom klientovi takový ten pocit, že o to má bojovat. Jo, že o to přijde, o tu nemovitost, že ji nebude moc koupit a musí se rozhodnout hrozně rychle v těch emocích, které přesně jako tam jsou, přesně při tom nákupu, když se mi líbí nějaká nemovitost, tak ji vlastně už se v ní vidím. A nebo možná rovnou mi řekněte po telefonu, kolik jste schopný nebo ochotný dát. Navíc. A rovnou klidně podepíšeme, připravíme rezervační smlouvu, ještě jste to ani neviděl, ale prostě jo. Je o to takový zájem, jestli je chcete předběhnout, tak musíte takhle. No. Takže k té lživý komunikaci ještě třeba můžeme říct, že vlastně někteří makléři dělají to, když mají nějakou pěknou, zajímavou nemovitost a už ji jako mají prodanou, opravdu fyzicky už má jinýho vlastníka, tak ji pořád v té nabídce mají, protože na to volá hodně zájemců a oni tím jako získávají ty kontakty a vlastně nabízí jim jako jinou nemovitost s omluvenkou, že tato je právě teď jako rezervovaná, že ji právě teď jako teda prodali, přitom už je to třeba 3 týdny, možná měsíc převedený na novýho vlastníka a vlastně už je to jako uzavřená transakce. Takže se to prostě stalo, zájemce zavolá teda na nějakou inzerci, která může být na webových stránkách. Předpokládám, že asi možná na realitních serverech to většinou bývá stažený, ale stává se, že když realitky mají vlastní webové stránky, tak tam mají taky nějakou vlastní nabídku nemovitostí, kterou mají nabranou v té realitce. Tak tam taky klienti nebo zájemci prostě si projíždí, jakou tu nabídku mají a můžou teda zavolat tomu makléři, který tam má uvedený kontakt. A teda dozví se, jak si říkal teďkom před chviličkou, že zrovna teda teďkom se to rezervovalo a přitom vlastně už, jak jsi zmínil, 3 týdny zpátky, ale prostě napadá mě, že to tam taky můžou mít jako z nějakého hlediska, jako marketingového hlediska, že si prostě nad tím zvede nějaký PR nebo něco, prostě nějaký body prostě plusový, že když je to hezká nemovitost, tak se tam s tím snaží jako chlubit ještě nějakou chvilku, Souhlasím. než by to dokázali stáhnout. Ale my vlastně v Taurum Reality máme vytvořený na každou nemovitost vlastní webovou stránku. A ta vlastní webová stránka pořád existuje. I po tom prodeji, i při tom prostě přepisu vlastnictví. Nicméně netvrdíme klientům, že to je pořád jako k mání. Máme tam jasně napsáno prodáno. A pořád tam jako se můžou podívat na tu nemovitost. To je jako v pohodě, jo? Ale netvrdím klientovi, že to je prostě k mání. Zatímco, když to potom mám někde na těch inzertních serverech a tváří se to, není tam ani rezervace, ani prodáno nic, tak já vlastně furt jako zájemce si furt myslím, že to je možné, že si to můžu koupit, tak tam volám. Makléř mi řekne, zrovna jsme to teda jako rezervovali, nebo zrovna jsme to prodali, ale můžu vám nabídnout úplně jako jinou nemovitost, nebo nějakou podobnou hned někde vedle v ulici za rohem. A nebo ještě taky se stane i to, že to tam uvedený má, že je to prodáno, ale nějakou drobotinou písmem někde v pravém dolním rohu, Jo. že to prostě prakticky, aby si na to vzal člověk lupu, teda jestli něco takového chce najít. No. K tomu mě napadá další věc, že jsem viděl inzerát, opravdu v mojí mikrolokalitě, kde prostě se jakoby fakt tomu věnu hodně a znám tam každý kout a vlastně každou ulici, tak tam prostě najednou byl inzerát jako s fotkou úplně z jiného města. Bylo tam prostě adresa té nemovitosti jako označení jako centrum jako toho města, že vlastně nebylo jako přímo označený číslem popisným přímo jako ulicí. A vlastně tam bylo text jakože v zájmu ochrany majitele nebudeme zveřejňovat prostě adresu ani konkrétní fotky.
ty bláho, kdo na tohle zavolá, jako co to je za inzerci. Jako jak můžu prodávat úplně takový výmysl, jo. A zrovna to už jsme probírali i v předešlé nebo nějaké epizodě, kterou jsme spolu natáčeli, že makléř by měl do té inzerce vlastně uvádět pravdivé údaje a vlastně i fotografie jako součást marketingu nemovitosti. Bavili jsme se i o tom, když tam nebudou fotky, které toho zájemce zaujmou, tak vlastně prakticky ani nemůže telefonovat na inzerci nebo prostě zavolat si o to, že chce dorazit na prohlídku a podívat se na tu nemovitost. Když tam budou uvedené jiné fotky, tak se dá říct, že prostě proč by na to reagoval. Je úplně jako klamání. Jako jo. Ale ještě mi napadá k tomu jedna další věc, vlastně to klamání zároveň nějakého zájemce, že ani neví, kam má jet, možná může očekávat, když ten makléř teda bude komunikovat, že mu možná do SMSky přijde nějaká adresa, kam se má teda dostavit. Dobře, makléř může spoléhat na to, že ten klient se ještě třeba podívá, že si udělá nějaký sám svůj průzkum, otevře si panoramatickou mapu na mapy.cz, podívá se na to, jak to vlastně vůbec aspoň vypadá zvenku. Jasný. To je asi ta jediná možnost, kterou by dokázal hodně rychle teďkom nějak vyřešit. Ale napadá mě, že je to vlastně i pro ty makléře, čili i pro nás, taky má to takový zádrhel, když děláme výpočet tržní ceny. A vlastně je to, když se teda k tomu vrátím, když to rozvedu, tak my jsme zase taky v nějaké předešlé epizodě probírali, jak vlastně vůbec postupujeme při tom výpočtu, kde vlastně získáme tu tržní cenu. Jasně. Když využíváme ty cenové mapy, vlastně to je ten nástroj na výpočet tržní ceny, který vlastně bere aktuální nabídku, která je v inzerci a vlastně jsou tam i transakční ceny. A právě ty transakční ceny jako jsou docela velmi důležitý, protože my vůbec vlastně chceme zjistit, jestli teda nějaká ta nemovitost se prodala za tu například tu inzertní částku, anebo jestli se prodala v reálu úplně za jinou částku. Chápu. A když teda děláme tu detektivní činnost, že dohledáváme teda ty nemovitosti, které byly v nabídce, tak jestli teda doopravdy se prodaly, vznikla teda ta transakce, nějaká kupní smlouva s návrhem na vklad na katastr, tak vlastně v té nabídce s těma porovnávanými nemovitostma je vlastně adresa nemovitosti, ale ve finále, když si tu adresu skopíruješ a dáš vlastně do map, tak vlastně je to úplně jiná adresa, ta nemovitost se nachází úplně někde jinde. Jo. Takže vlastně i ten makléř nedokáže postupovat tak přesně nebo tak efektivně, aby dokázal dosledovat tu konkrétní nemovitost. Takže to špatné označení nemovitosti nebo taky to lživý vymýšlení, tak to vlastně docela i potom zkresluje tyhle ty výpočtové cenové mapy. Přesně tak a vlastně můžeme se bavit i o tom, že někteří makléři teda, když budou mylně uvádět adresu, na tož pak fotografie, aby si nedokázal prostě určit i stav té nemovitosti, protože samozřejmě další aspekt toho, co vlastně my děláme, když určujeme tržní cenu, je, že porovnáváme stav té nemovitosti, kterou vlastně vůbec bychom chtěli určit nějakou tu tržní hodnotu. Tak vlastně porovnáváme například s 10 podobnými a určíme, jestli prostě je v naše nemovitost v lepším stavu, anebo naopak v horším a podle toho to upravujeme. Takže zkresluje to trh a vlastně dá se říct, že ho to úplně degraduje, bych řekl. V tom souhlasím. Napadá mě další lživá komunikace, kdy klient majitel nemovitosti se snaží prodat sám tu nemovitost. A podle mě docela dost makléřů tomu majiteli zavolá a řekne mu, že mají konkrétního kupce. Mají prostě opravdu zájemce, který ten jejich dům, byt, pozemek opravdu chce koupit. A pak vlastně se dostane jako na tu nemovitost k tomu majiteli a zrovna mu teda ten zájemce řekl, že zrovna tuhle jeho nemovitost teda nechce, ale když už je tam, takže si to nafotí pro jiný zájemce, jo, že mají databázi několika, prostě set, možná i 1000 lidí, kteří něco schání, kteří to chtějí koupit, kteří to koupí určitě vlastně, a že si to nafotí jen tak pro sebe a ihle druhý den visí inzerát, majitel o tom ani nemusí pořádně vědět. Takže nějaký, dá se říct, dlouhavým obloukem, úplně oklikou, když to řekneme, se teda dostane k nějakému tomu náběru té nemovitosti, kdežto, aby prostě působil jako profesionál a aby se na něj lidi obraceli, že chtějí od něj prodat nějakou nemovitost, ať už je to rodinný dům, byt nebo pozemek, to je vlastně úplně jedno. Ale
zkouší se prostě tam vecpat, když to řekneme asi. A tak. napadá mě na to asi přirovnání, že slibem nezarmoutíš, že prostě ve finále řekne, že mám kupce, ale najednou si to rozmyslel, anebo naopak potom, když už si to ten kupec najednou rozmyslel, tak teda se ohání nějakou velkou databází a vlastně, že to nakonec fakt vyjde. No, takže to taky docela slýcháváme často tohle. To máš pravdu. No a když ještě zapřemýšlíme, tak mě ještě napadá jedna verbální komunikace a to je vlastně verbální komunikace od makléře k tomu kupujícímu nebo prodávajícímu, když se baví o nějakém časovém harmonogramu, který vlastně může být nebo může být, když už se domlouvá termín prohlídky, nebo například to může být časový harmonogram, protože kupující bude chtít vědět, kdy prostě bude jeho jméno na listu vlastnictví, kdy bude zapsaný jako vlastník v katastru nemovitostí, nebo například prodávající bude chtít vědět, kdy dostane fyzicky z té úschovy peníze, že už teda je tam zapsaný nový vlastník a kdy se teda bude vyplácet z té úschovy. To jsou vlastně veškerý harmonogramy, ono jich je samozřejmě určitě víc, ale teď, když tohle rychle shrneme. No, v tom souhlasím. Hodně taky těch vlastně kupujících zájemců na těch nemovitostech se nás ptají jako na nějaký časový harmonogram, což prostě my jim samozřejmě nějak můžeme odkomunikovat plus minus nějaký týdny, ale přesně jim aspoň řekneme, že po tady té prohlídce může být nějaký návrh rezervační smlouvy, který si pročtou, odsouhlasí, můžeme si ho zeditovat, pak se teda podepíše, pak je zase nějaký termín na to, aby složili peníze jako rezervační zálohu, pak zase jak dlouho bude trvat objednání kupní smlouvy, odsouhlasení kupní smlouvy, jo, vložení peněz do úschovy, a potom přepis vlastnictví a výplata prodávajícímu. Takže aspoň jako takový časový rámec máme vytvořený, že nějaký časový harmonogram, zatímco když vlastně zase ten makléř tohle neodkomunikuje tomu prodávajícímu nebo kupujícímu, tak zase ho uhání vlastně, ten klient ho uhání toho makléře, a kdy to bude, a proč jste mi to neřekl a proč ještě nemám tohle. Dá se říct teda, i vlastně makléř by správně měl vědět, když tady klient kupující se bude brát hypotéku a můžeme se tady bavit o tom, když bude vůbec na nějakým tom počátku, že ještě nemá nic předschváleno, ale vlastně teprve vymýšlí, dělá si nějaký checklist nebo vybírá si mezi těma bankama, tak dělá, kde bude nejlepší úrok, nebo prostě kde budou nejlepší podmínky prostě pro něj jako pro kupujícího. Takže se můžeme bavit, že než dojde vůbec k nějakému zjištění, jestli má bonitu, jestli prostě má vůbec ty prostředky na to, aby dokázal financovat ten hypoteční úvěr, aby ho dokázal splácet, tak se můžeme bavit o nějakým měsíci. A ještě když se budeme bavit o tom, v ideálním případě samozřejmě, a když se budeme bavit o tom, že banka si zase musí dávat zástavu na katastr nemovitostí, že tam dává zástavu na tu nemovitost, tak zase taky na tom katastru nemovitostí to běží měsíc nebo 20 dní a v posledních 10 dnech dojde zápisu, ale samozřejmě makléř by měl komunikovat tomu klientovi, protože hromadu lidí si myslí, že když běží zástava ten měsíc, když se budeme bavit, tak do té doby se tam vlastně nemůže stát nic a teprve až potom bude například se řešit kupní smlouva, návrh na vklad s kupní smlouvou na katastr nemovitostí a poběží další měsíc, takže si budou lidi myslet, že je to 2 měsíce, ale ve skutečnosti bude jenom měsíc, protože těch vkladů na tom katastru nemovitostí může být víc. Ano. Ale to všechno by prostě makléř měl vědět a ne dělat jako, že to není moje starost a například, když by se teda brala ta hypotéka a nějaký termíny s bankou, tak odkazovat se na banku, ptejte se banky. Makléř by měl být ten, který to bude řešit i individuálně s tou bankou. Který drží celý proces jako ve svých rukou, že jo? Musí to koordinovat a komunikovat se všemi těmihle institucemi, že jo? Jednak banka, advokát, katastr, případně i stavební úřad jako, nebo městský úřad. Tak jo, takže to je, co se týče verbální od makléře směrem k prodávajícímu, kupujícímu. Možná takhle ve zkratce všechno. Dá se to říct. A k té neverbální směrem od makléře k prodávajícímu nebo ke kupujícímu. Musíme vysvětlit, co je vlastně neverbální komunikace. Neverbální komunikace je řeč těla, je to prostě jak makléř nebo i kupující nebo prodávající, například co dělá s rukama, jak vlastně, nebo s očima, s pusou, s čímkoliv, vlastně je to jakýkoliv pohyb těla, který prostě může na toho druhého člověka působit nepřístupně nebo například dobře, klidně, že může mít pozitivní tu neverbální komunikaci, takže ve finále i ten člověk, co je na druhé straně, se může cítit v pohodě. No, mě k tomu zase napadá pár věcí, jo, protože
se tím setkáváme pomalu na každý nějaký prohlídce nemovitostí, kdy přijdou někteří zájemci a jsou úplně jako nadšený, jak prostě jim podáš ruku, jak jako provedeš jako tou nemovitostí, jak jim ledacos někde otevřeš, ukážeš, vlastně tím, jak se jim jako věnuješ, jak jim dáváš tu 100% pozornost. Mě to, nebo možná my jsme tady takhle naučený v Taurum Reality, že prostě to je jako automatická věc, jako že nad tím není přece vůbec potřeba přemýšlet. Ale najednou získáváme ty zpětné vazby od těch zájemců na těch prohlídkách, že vlastně některý makléř jim otevře dveře, nepodá jim ruku, možná se jim ani nepodívá do očí při tom, když říká dobrý den, jenom jim takhle otevře ty vchodové dveře třeba do toho bytu a řekne jim, tak si to projděte, kdybyste měli nějaký dotazy, tak já jsem tady. U těch dveří vlastně, jo. Takže na to mě napadá taková zajímavá scénka, je to vlastně z českého filmu Vejška, je to vlastně pokračování Gimplu, kde vlastně Jan Kraus, který stvárnil tu postavu, tam provádí ty klienty vlastně tady, jestli to chcete, normálně by to bylo za 10, pro vás je to za 5, nebo něco takového tam bylo, takže to byla teda asi ta špatná neverbální komunikace, ale i verbální komunikace. Ano. Ale neverbální komunikace asi je velmi důležitá, když se budeme bavit o umění naslouchat. To umění naslouchat neumí úplně každý, protože akorát někteří makléři, kteří mají představu, že se naučí něco naspaměť a to teď strašně rychle musí, když už tam budou mít ty klienty a začnou otvírat dveře, tady je tohle a rychle, aby to ze sebe vychrlili, ale přitom ve finále už nekoukají na toho zájemce, jestli se třeba nenadechnul, jestli nechce do toho něco říct, nebo jestli nemá nějakou otázku, po případě, prostě jestli se sám nechce někam podívat, jo, že prostě vychrlit to, ale nenechat ten prostor. Když vlastně v nějakém rodinném domě jeho nohy budou furt směrovat na schodiště, že se chce podívat nahoru, já s ním pořád budu probíhat ten spodek, jenom to přízemí, no tak to je jasný, že je něco špatně, jako no. To máš pravdu, ale teď jako je docela, když si člověk představí tu vtipnou situaci, i jak se říká před chvílí, že se ten klient nadechuje a teď najednou tam a několikrát se tam prostě nadechne, ale v finále makléře nepustí ke slovu, tak to je jako hodně špatný. No. A nemluvě o tom, když prostě třeba, když to vezmeme z té druhé stránky, když ten zájemce nebo ten potenciální kupující, když se budeme bavit, tak například něco začne tomu makléři říkat, ale makléř zase ho nenaslouchá a začne mluvit úplně o něčem jiným. Jasně, no. Takže právě i ta neverbální je dost jako důležitá vlastně, jo. To není jenom o tom zvednout ten telefon nebo komunikovat něco na té prohlídce, ale vlastně i tak, jak vlastně se k tomu jako stavím, doslova. Jak i vlastně působíš nejenom na klienty, ale i klienti na tebe. A vlastně v neverbální komunikaci je vlastně i dress code. No, taky, pravda. Jo, a ten je taky docela velmi důležitý. Vlastně je to stisknutí ruky, to si měl pravdu, naprosto, ale dress code taky působí. Ono, když budeme někde na nějaký nemovitosti, například nějaký rodinný dům, který bude před rekonstrukcí, prostě nebudou tam vytrhané podlahy, opadaná omítka, prostě díra ve střeše nebo něco takového, tak je docela blbý, aby prostě ten makléř tam najednou přijel v nejdražším saku, nejdražší kravata, nejdražší hodinky, teď ještě nemluvím o tom, aby tam měl třeba nějaký Lamborghini nebo Ferrari. To už je jako docela blbá neverbální komunikace, protože i makléř by se měl přizpůsobit tomu, co vlastně i nabízí. Jo, k té dané nemovitosti. To souhlasím. No a k poslední od makléře směrem k prodávajícímu nebo kupujícímu bych zmínil jako tu písemnou komunikaci, což s námi budou posluchači velice souhlasit, co se dočtou v tom inzerátu a ve skutečnosti na té prohlídce je to úplně jinak. To máš pravdu a můžeme říct vlastně, že loni jsme spolu byli na školení vlastně na chyby v nemovitostech, jako stavební chyby nebo i černé stavby a všechno. Skrytý vady. Takže to jsme spolu byli na tomto školení a vlastně tam zmiňovali, že i když jako makléř uvedeš něco chybně v inzerci, v tom popisu jako takovým, nebo i v těch fotografiích, jak jsme se tady zmiňovali, prostě cokoliv v té inzerci je špatně nebo mylně uvedeno, tak se to dá vlastně i soudně napadnout a jsou to docela velký problémy. No jako když budeme konkrétní, tak vlastně když ten makléř v tom popisu napíše, že je dům nebo byt po kompletní rekonstrukci, no tak je myšleno, že ten zájemce, ten kupující vlastně nebude v té nemovitosti muset vůbec nic jako předělávat. Je to všechno dobře a nově udělaný.
No ale potom, když jako přijdou na tu prohlídku, ty zájemci, a zjistí vlastně, že ten popis kompletní rekonstrukce znamená, že byla daná jenom nová kuchyňská linka, možná nová koupelna jako s obkladem, ale podlahy jsou původní, jestli třeba elektrika nebo já nevím, omítky, jakože taky, jo, teď záleží ještě nějaký izolace, jestli byly dělaný, a to je jako potom problém v případě těch skrytých vad, že tohle je vlastně přesně na soudně napadnutelný a může za to ten makléř. Takže můžeme to teda vysvětlit, například teda, když někdo dělá podlahovou krytinu, ať už tam udělá plovoučku, nebo tam dá prostě nějaké prkna, nebo cokoliv, prostě nějakou krytinu jako takovou, tak vlastně někdo si bude myslet, že tohle je udělaná rekonstrukce podlahy. Ale když se teda chceme bavit konkrétně, když se uvede rekonstrukce podlahy, tak vlastně budeme se bavit o celé skladbě podlahy. To vlastně se k tomu dá i zahrnout, když byla vyměněná střešní krytina, tak to je v pořádku, ale když byla provedena rekonstrukce střechy, ale byla vyměněná jenom ta střešní krytina, tak je to vlastně špatně. To je ono, no. Takže to je, co se týče zase písemné komunikace. A úplně největší snad, co jsme tady zažili, jako písemnou lež prostě, jako, tak od naší kolegyně, tak v inzerátu se prodává prostě rodinný dům na pozemku, jo, krásný popis, prostě super barák, jakože tady si užijete pohodu, relaxace, je to jako nově postavený, nově udělaný fotky baráku, všechno dobrý. Jenomže Jenomže ten dům není skoludovaný, žádná prostě stavební dokumentace, nic, prostě ten dům najednou vyrost. Jo. A teď jako děj se vůle boží asi takhle. Takže vlastně dojde k tomu, že ten dům se prakticky bude muset zdemolovat. Prostě ten barák není skoludovaný, není k němu žádná projektová dokumentace. Není vůbec jako někde zakreslený, ale ten makléř to prodává jako super bydlení v rodinném domě. Takže takový dá se říct welcome to Czech Republic. Prostě to už jako fakt nechápu tohle. Prostě, jak jsme již zmiňovali taky v předleších epizodách, tak vlastně lidé, konkrétně v Česku asi nejvíce, jako ve světě, byli zvyklí můj dům, můj hrad a můžeme si na pozemku dělat, co chceme, Jasně, no. Nebudou řešit nějaký územní plán, žádnou územně plánovací informaci, Jasně. ale prostě si řeknou, mám pozemek a ve finále si tady můžu dělat, co chci. No, jenže to se bohužel 1. července roku 2024 radikálně změnilo úpravou stavebního zákona a teď prostě ty černé stavby, tyhle zrovna tohohle typu domek bez projektové dokumentace, neskoludováno, prostě ani nezakreslený, nezapsaný, není možný vůbec jako teď dokolaudovat. To máš pravdu a je to docela škoda, když si uvědomíš, že krásný dům za x milionů, že ve finále bude muset jít pravděpodobně z 99% k zemi. No jasně, že půjde k zemi. A to byl fakt pěkný interiér, jako tam prostě je spousta milionů nainvestováno. A vlastně prodejní cena byla někde kolem 8,5, myslím. No, na pozemku asi 500 metrovým, jo. Takže najednou ty kupuješ prostě pozemek s černou stavbou za 8,5 milionů, kde budeš mít náklady s demolicí a vlastně zevnitř jako možná nic nepoužiješ. Ale to ve finále je jako slušný bizár, jako když to vememe, že v dnešní době bizár letí. A ještě mi napadá, tam byla jedna taková vtipná situace, že vlastně ta makléřka říkala, že ještě je ochotná poskytnout milion korun slevu. Prostě jenom kvůli tomu, že to není skoloudovaný, že není žádná stavební dokumentace, jenže ale když si uvědomíme, že ten dům je vlastně celý černá stavba, který bude muset jít celý k zemi, takže demolice. Zároveň ta makléřka tam měla započítanou hodnotu té nemovitosti, nejenom pozemku, ale vlastně hodnotu celé té nemovitosti, čili toho domu. A jako nestydí se říct slevu rovnou po telefonu 1 000 000 korun. Jako tady jsou náklady úplně někde jinde, nemluvě o té celkové hodnotě. Takže když se budeme bavit, že pozemek má například hodnotu nevím, 3 milionů korun, s tím, že vlastně dům tam byl, ještě jako tu hodnotu zvedal o dalších 5 až 6 milionů korun a demolice vyjde na kolik? Těžko říct takovýhle baráku, no, tak mega to bude asi určitě. No, těžká technika, odvoz suti, prostě všechno rozstřídit do sběrných dvorů. To jako není jako levná záležitost. To není na slevu 1 000 000, ale to je na slevu 5 milionů a mám jako cenu pozemku, jo. Takže dá se říct spíš, jako, že i prodávající by mohla tomu kupujícímu dát peníze, aby teda jako se toho dokázalo zbavit. Ale to nebylo nikde napsané v tom popisu toho inzerátu, toho domu prostě. To nebylo nikde napsané, že to není zakreslený. Na to prostě přijde až potom ten kupující, na což právě takhle se na ní obrátil vlastně na tu naší kolegyni ten zájemce jako o ten dům. Že vlastně, hele, není to divný, že ten dům není zakreslený jako na katastru.
Takže takhle na to přišla, že jo? Že to je úplně jako černá stavba bez projektovky a prostě kolaudace neexistuje ani nebude, jo? A nikde to tam nebylo napsané prostě v popisu nic, prostě tady rodinný dům, super bydlení A nebo ho mohla taky makléřka toho zájemce odkázat, zajděte si na stavební úřad, tam možná něco je, i když jsem tam sama nebyla, ani jsem si to nezjistila. No, jasně, no. Takže takový nemilý překvapení. No dobře, takže teďko jsme trošku zmasírovali ty makléře, jak verbálně, Ale neverbálně a písemně komunikují. Jirko, jak se to říká, máme to jako přímo v názvu našeho realitního podcastu, že o realitách na rovinu a tohle jsou bohužel prostě, já nevím, jestli zároveň bohužel i bohu dík situace, které se dějou, protože zároveň bohužel kupující, prodávající nebo prostě celý ten realitní trh je prostě naštvaný na ty realitní makléře, že je hází do jedné škatulky, ale zase bohu dík pro nás, že to vlastně děláme pořádně a tak, jak se má. Přesně tak. No ale aby jsme nemasírovali jenom teda ty makléře, tak ono je taky dost důležitý, aby i dobře komunikovali s námi ty prodávající nebo kupující. Když potom chtějí, už teda si třeba plácneme a jdeme teda fakt jako do detailu toho obchodu, no tak my najednou ale taky potřebujeme, jako aby s námi ten prodávající nebo kupující komunikoval. Takže když se budeme bavit o písemné komunikaci, tak my si třeba plácneme s tím prodávajícím, domluvíme si nějaké podmínky, za kolik to budeme prodávat, jaká bude realitní a právní činnost, co vlastně tam zůstane v té nemovitosti i po převodu vlastnického práva. Ano. Ale zároveň si s tím taky domlouváme i termíny prohlídek, jestli teda v té nemovitosti bydlí, nebo jestli tam prostě například jezdí pracovat, má tam zahradu, prostě nějakou dílnu a prostě různé ty časy prohlídek, jaké by mu vyhovovaly. Když si takhle ještě než si plácneme, tak si všechno tohle sdělíme. Prodávající vlastně řekne, mně je jedno, kdy prostě přijdete na prohlídky, domluvte si to, jak potřebujete vy, podle vašeho času. A tak s tím i ten makléř počítá, takže například si to domluví v úterý na 10 hodin dopoledne a najednou tam milý pan prodávající například pořádá nějakou zahradní party. Je to prostě taková blbá situace a hodně blbě se to vysvětluje potom tomu zájemci, který o tom může jenom touhle situací ztratit zájem. Jo. Tak já mám taky třeba takovou zkušenost jako s prodávajícím, když jsme teda zrovna u něj, kdy vlastně ty prohlídky mi dal možnost v tom týdnu udělat snad ve 2 jakoby nějakých termínech, jakože nějaký, jako, že jenom k večeru prostě mezi 5. a 6. A v sobotu a v neděli. No, ne, až jako ve středu, dejme tomu, a prostě zase pak, nevím, mezi 8. a 9. jako ve čtvrtek, jo. Úplně tak jako minimální prostor jako na ty prohlídky. No a to ty zájemci taky jako nemůžou, že jo. Takhle jako jednak buď jako večer nebo dopoledne, podle toho zase nějaký 3směnný provoz a tak podobně. Jo. Takže ono je potom i potřeba, aby právě ten prodávající s náma taky potom lépe v tohle vykomunikoval. A spolupracoval. Jako jsou někdy situace, kdy prostě nejde to udělat jinak a musí se tomu zároveň přizpůsobit prodávající, makléř, ale i kupující. Vlastně je to o celkové komunikaci, vlastně to je i název této epizody, takže komunikace mezi všema musí být pořádná a včas hlavně. No a když se dostaneme k nějakému poslednímu segmentu kupujících vůči makléři, jak by měli komunikovat, tak my máme nějakou povinnost určitý dokumenty prostě jako vyplňovat a určitý dokumenty jako schraňovat, že jo? No a některému kupujícímu to prostě nelíbí, nechce nám to dodat. Ty asi narážíš na AML formulář. Já samozřejmě narážím na praní špinavých peněz. No. Přesně tak. Pro klienty AML formulář je tedy anti-money laundering a je to tedy formulář proti praní špinavých peněz a my musíme zjišťovat od klientů, od prodávajícího i od kupujícího, kde vlastně přišel k těm financím nebo k těm penězům, ať už jako prodávající, jestli tu nemovitost zdědil, nebo jestli ji zafinancoval svými vlastními prostředky, nebo si bral hypoteční úvěr. A kupující, jestli to bude taky financovat vlastními prostředky, nebo jestli si na to bude brát hypoteční úvěr, po případě, jestli například nerozprodá nějaký akci, ale to se zase musíme bavit o tom, že bude financovat vlastními prostředky a to už si zase zjišťují jiné instituce. No, takže to je přesně ono, na co narážím, jo. Ono je hezký mít dobře vypracovanou komunikaci, ale pak je taky potřeba prostě holt někde zkousnout zuby a říct, ale jestli to je prostě moje nějaká zákonná povinnost nebo nějaká legislativní vůči realitní kanceláři, no tak to jako neobejdu.
Jo, a musím prostě holt spolupracovat, i když se mi to nelíbí, tak prostě musím spolupracovat. No. Nelíbí se to, ale zase zároveň z druhé stránky tohle nařizuje zákon, jak jsi již zmínil, a musí si teda uvědomit, jestli teda vlastně tu konkrétní nemovitost chtějí koupit přes naši realitní kancelář, protože... To si řekl dobře. Protože se taky zase tady můžeme bavit o tom, že určitě budou realitní kanceláře, který... Dobře, budeme se bavit o tom, že to tady dělíme na několik kategorií. Realitní kanceláře, který to dělají a dělají to pořádně tak, jak mají, se všemi situacemi, se všemi podmínkami, vlastně všechno se vyplní, všechno od těch klientů získají, aby to měli. Pak jsou tady realitní kanceláře, který dobře, víme o tom, co je to AML, budeme to dělat tak nějak. A nebo jsou tady realitní kanceláře, který řeknou, ano, víme, že tady je nějaký AML, nějaký formulář proti praní špinavých peněz, nebo zákon o AML, a ve finále to vůbec nedělají. Nedělají, vystavují se prostě pokutám, problémům. Teďko vlastně proběhla nějaká velká pokuta, že jo? Byla i kauza vlastně, že realitní kancelář, nebudeme jmenovat, ale prostě dostala pokutu, myslím, že 2,5 miliony korun. Celkem jako docela znatelnou. No, takže my samozřejmě se snažíme to vždycky dobře jako odkomunikovat, jako nenásilně, ale bohužel už jsme se setkali s tím, že se některému kupujícímu se to jako nelíbí a ptá se, jako, na co to chceme, proč to chceme. Takže je potřeba, aby i ten kupující a prodávající potom s námi spolupracovali a vraceli nám, opětovali tu komunikaci prostě jak písemnou, tak i tu. Jasně. Není to prostě o tom zaútočit na toho klienta, hele, teď tohle prostě po tobě chci a prostě tak to bude, ale prostě odkomunikovat to, proč to vlastně potřebujeme, co nám ukládá zákon a k čemu vlastně se to celý používá. Takže to je konkrétně k tomu AML formuláři. Zároveň ještě další písemná komunikace. My jsme vlastně od prodávajícího šli ke kupujícímu, nebo čili kupující alias zájemce, který vlastně kontaktuje teda toho makléře, domluví si s ním prohlídku. Bude to například, já nevím, ve středu 27. února, to je úplně jedno, asi v 10 hodin dopoledne. Jasně. Takže si to potvrdí. Makléř, jestli teda je to opravdu profesionál, když by to bylo dopoledne v 10 hodin, tak se tady nabízí napsat minimálně tomu klientovi den předem k večeru, jestli teda ta prohlídka je potvrzená, nebo že si potvrzuje tu prohlídku. Ten zájemce by mu měl reagovat minimálně aspoň ještě až do toho druhého dne, třeba 2 hodiny před tou prohlídkou, třeba ještě v 8 hodin ráno, nebo dejme tomu ještě v 9 hodin. Ale potvrdit, že přesně počítá. Přesně tak. Ale když se tady potom stane situace, že ten zájemce to nepotvrdí, což se stávají ty situace, a to se stává skoro na denním pořádku, tak to je velmi špatná komunikace od zájemce nebo kupujícího, protože ten makléř vlastně si tvoří nějaký ten časový harmonogram svojí práce. Může si domluvat klidně i jinou schůzku, například v advokátní kanceláři, nebo prostě pojede někam jinam podívat se na nějakou nemovitost, co chce někdo jiný prodávat. A vlastně odloží, protože tady vidí příležitost k tomu, že zájemce chce koupit nemovitost, ještě mu i potvrzoval, prostě v telefonu mám o to velký zájem, mám prostě připravený peníze a ve finále potom mu není schopný vlastně odpovědět ani na tu SMS-ku a pak už s ním přestane úplně komunikovat. Je to prostě velmi špatná písemná komunikace, protože nabízí se tady několik možností, co se stane. Dobře, mohlo do toho něco vlézt tomu zájemci, tomu kupujícímu, že prostě nemohl odpovědět, i když teda, co si budeme povídat, odpovědět na SMS-ku je otázka 10 vteřin. Jasně. Prostě ano, prostě počítám s tím, anebo ne, ztratil jsem o to zájem. Absolutně v pořádku. Napíše se tohle, co se stane. Prostě jenom se zruší ta prohlídka a makléř s tím může počítat. Ale taky stalo se mi to, nevím jestli i tobě, ale jel jsem i na prohlídku, nebo měl jsem potvrzenou prohlídku s tou telefonní komunikací, že jsem měl konat, ale už jsem to neměl písemně potvrzený v té SMSce, ale zrovna jsem měl cestu kolem, tak jsem říkal, hele, zrovna v tento čas tady jedu okolo, zastavím se tady, prostě mohlo tomu zájemci něco do toho vlézt, například musel vést dítě do nemocnice nebo cokoliv, prostě nějaké povinnosti vznikly, tak dáme ještě tomu šanci. Jenže ale co se stalo? Na prohlídce jsem potom asi 5 nebo 10 minut po tom termínu, co jsem měl nad prohlídka, tak jsem zvednul telefon, volám tomu zájemci, nezvedá to. Volám za chvíli, nezvedá to, a co se stalo po třetí? Nedostupný nebo prostě zablokováno. Prostě. Takže to je hodně velmi špatná komunikace.
No, takže na závěr bych vám všem chtěl popřát co nejlepší komunikaci, verbální, neverbální i písemnou, ať by byly všude řečeny jenom samé pravdy a minimum negativních zkušeností. Jirko, já jsem rád, že jsi to takhle shrnul, protože to si přejeme oba, aby ty pozitivní zkušenosti byly, nebo spíš převažovaly. No jasně. Ale budeme doufat teda. Budeme doufat. Takže vám děkujeme, že jste doposlouchali dnešní epizodu na téma komunikace až do tohoto momentu a těšíme se na vás u další epizody. Budeme se těšit brzy na viděnou. Tak jo, mějte se.